bylo velice milosrdné, protože to vypadalo, že to bude být takové pěkné. Co se nestalo? Viděli jsme velký letadlo, který přiletěl, který díky tomu přepovědi do území. To jsem nečekal. Ne, to... Jenom abys věděl, jako. A na rozdíl od tebe nemá motor. Bude trvat na tom, že... On bude chtít fakt přistávat, jo? Jo, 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 jo. Žádný second service. Že vidíš, že to prostě... Jo, jo, no, to, a nebo občas, svahový, víš, jako... Občas plave a občas to úplně se, jako sype.